Nevěř tomu, když někdo říká, že to není možný. A už vůbec nevěř tomu, kdo tvrdí, že na to nemáš. Máš v sobě víru a ta dokáže pohnout celým světem. Ta víra, ten sen, to odhodlání vítězit je v nás všech. Máme sílu společně porazit kohokoliv, kohokoliv. Pro tuhle chvíli trénujeme. Krev, pot a slzy je to, čím jsme si museli projít, abychom zažili tenhle okamžik. Pojď do boje s námi a věř, že minulost je naší motivací.